Číně nelze věřit, že zprostředkuje mír mezi Ruskem a Ukrajinou, varuje prezident Petr Pavel ve včerejším rozhovoru pro web Politico. Peking má podle něj příliš velký prospěch z prodlužování války a pozorně sleduje, jak si Západ proti Rusku počíná. Český prezident tak zastává zcela jiný pohled na roli Číny v ukončení konfliktu než francouzský prezident Macron. Mým hostem je vedoucí katedry sinologie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy Lukáš Zádrapa. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak když jsem si četla mnohé vaše ostře kritické komentáře proti Macronovi, tak jsem si říkala, to musíte být docela rád za to, co včera prezident český řekl. Já jsem samozřejmě rád, stejně jako za řadu jiných věcí, které až nový pan prezident říká. Myslím si, že je to i dost podstatný rozdíl oproti minulosti, takže já jsem s ním spokojen. Jen připomenu, proti čemu se včera vymezil, proti slovům Macronovým, která zněla, že Čína díky svým blízkým vztahům s Ruskem může hrát důležitou roli při hledání cesty k míru na Ukrajině. A já se ptám, opravdu nemohou ty blízké vztahy nepopiratelné, a dnes to vidíme dnes a denně v podstatě v průběhu toho konfliktu, nemohou ty blízké vztahy s Ruskem pro Čínu hrát dobře? Myslím v komunikaci čehokoliv. No tak především jde o to, že Čína zajisté nemá zájem na tom, aby ta válka byla ukončena rychle, jasně ve prospěch Ukrajiny a Západu a tak, aby Rusko jasně prohrálo. To si myslím, že je ta hlavní motivace Číny zatím, že vlastně takhle lavíruje. A myslím si, že prapůvodně o tu válku Čína nestála, nicméně když už se stala, tak se snaží využít ke svému prospěchu, což se jí bez pochyby poměrně dobře daří. Ale neznamená pro Čínu, že slabé Rusko, tedy Rusko, které prohraje a prohrává, je pro ní snadnější kořist? Tak pro Čínu si myslím, je trošičku znepokojující to, že by mohlo dojít v Rusku po prohrané válce k nějakým zmatkům politickým anebo vyloženě k rozpadu Ruska. To se jí samozřejmě nemůže hodit. Nějaká destabilizace v tomto prostoru, zvlášť když vlastně ve chvíli, kdy vlastně Kreml má dobré vztahy s Kremlem a může dosáhnout svých cílů jaksi jednodušší, bezpečnější cestou, tak tomu dává rozhodně přednost. Já vím, ale víte, jak se tady celou dobu té agrese spekuluje, zatím jsou to samozřejmě spekulace, že se stane Rusko jakýmsi vazalem Číny. A jestli to není stav, který by prostě Číně vyhovoval samozřejmě. To s tím naprosto souhlasím, ale právě, že jde o to, že tím vazalem se v tuhle chvíli tak už stává. A soudím, že Čína hraje na obě strany samozřejmě. To hrála vždycky. Ano, ale jak říkám, vlastně lehčej se stane tím vazelem, pokud tam bude stabilní režim. Zároveň samozřejmě se bojí Čína také, že když padne za daných podmínek Putinův režim, tak že to vlastně bude mít neblahý vliv na stabilitu v Číně, protože představa, že tady máme velkou mocnou zemi, kde vládne v zásadě diktatura, takže je vlastně možné to, že tam dojde k nějakému povstání a k svrhnutí té vlády, to Čína nemůže potřebovat takovýhle vzor pro své vlastní obyvatelstvo. Rozumím. Že?
Čili Čína chce vyhrávajícího vazala, takhle by se to tam chce vazala, který rozhodně neprohraje takovým způsobem, aby to destabilizovalo stávající situaci. Číňani tam mají svoje vazby, mají uzavřené strategické partnerství, to znamená představa, že se najednou například Rusko rozpadne na nejrůznější navzájem bojující státy, kde bude chaos, kde Číňani vlastně to nemají pod kontrolou, to vlastně si myslím, že jim nemůže hrát do karet. Pochopitelně kromě krajní situace, kdyby třeba Čína této situace využila k obsazení nějakých území na východě Ruska, na Sibiři, ale tam si nejsem jist, jestli by byla ochotna riskovat tu reputační cenu za to, protože samozřejmě, když všude hlásá, že respektuje mezinárodní právo, hranice tak, jak jsou, tak v tu chvíli vlastně využít slabosti Ruska a zabrat si nějaké území, to by asi nevypadalo dobře. To asi ne, ale to se mě docela nahrál, protože právě kolem území rozbouřil vody čínský velvyslanec v Paříži v minulých dnech. Já připomenu přesně, co řekl. Podle mezinárodního práva nemají ani postsovětské země status, jak jen to říct, faktický status v rámci mezinárodního práva. Protože neexistuje mezinárodní shoda, která by upřednostňovala jejich postavení, upřesňovala, pardon, jejich postavení suverénní země. No tohle, když slyšel Putin, protože Rusko je taky postsovětská země. Tohle, když slyšel Putin, tak mu museli hrůzou stát vlasy na hlavě, ne? No tak oni stali hrůzou na hlavě asi všem. Nejen jemu, ano. Jiným způsobem. Tady jde o to, že zaprvé teda Čína jako taková vlastně se distancovala od těchto výroků, vlastně snažila se tvrdit, že je to jednotlivý výrok jednotlivce v určitém konkrétním rozhovoru, který nereprezentuje postoj Číny. No ve skutečnosti postoj Číny je takový, že je to vlastně úplně jedno, ale pochopitelně využívá v různých chvílích oportunisticky různé přístupy a navenek se staví dlouhodobě jako strážce toho světového pořádku. To znamená vlastně to, že neustále opakuje, že respektuje ty mezinárodní hranice, mezinárodní právo a že není nějak zvlášť příznivcem přepisování hranic, tak tenhle ten výrok skutečně lze asi chápat jako nějaké selhání toho konkrétního diplomata, protože to se ani v Číně podle mě jako jim nehodilo v ústředí se tímhle tím způsobem prezentovat. No jasně, ale nebylo by to poprvé v dějinách Číny, kde je tímhle způsobem vystartovali dřív proti Sovětskému svazu, dnes proti vlastně postsovětským republikám, ale mě by vážně zajímalo, jestli si myslíte, že takováhle třaskavá slova může říct vycepovaný velvyslanec čínský omylem. Nebo je to prostě balónek, nějaký pokusný, kde zkouší, co to vyvolá ve světě? To je samozřejmě otázka, tak to je jaksi známá doktrína těch vlčí diplomacie, od které se zdá Čína v tuto chvíli postupně zase ustupuje, ale která tady dlouhá léta vlastně ovládala to pojetí čínské diplomacie a zdaleka by to nebyl první nějaký skandální výrok, který vlastně je úplně kontraproduktivní a vlastně o tom, co to, k čemu to má vést, o tom, nebo mělo vést, se vedou debaty. Jedna z takových nejpřesvědčujících hypotéz, k čemu takováhle diplomacie je vlastně, že to je pro domácí publikum, jinak to nedává příliš smysl, nicméně Čína dlouhodobě dává najevo svoji zvýšenou asertivitu a až skandální drzost někdy a samozřejmě tady to do toho zapadá, ale je klidně možné, že ten konkrétní diplomat neodhadne přesně situaci nebo samozřejmě nejsou všichni úplně pod jednotným
Samozřejmě jsou pod jednotným dohledem, ale ne do té míry, že by bylo přesně řečeno, kdy na co řeknou. Každý svým způsobem si upravuje tu agendu v každém tom státě svým způsobem, ale kam vlastně by to zapadalo do řady už předchozích jaksi diplomatických skandálů různě po Evropě. Já shodou okolností jsem našla ve včerejším deníku N. Starý, letitý z roku 69, tuším, výrok Mao Tse-tunga směrem k Sovětskému svazu, který zněl: velikou část našeho území okupuje Sovětský svaz. Před 100 lety se zem na východ od jezera Bajkal stala ruským územím a od té doby je Chabarovsk, Kamčatka a další součástí území Sovětského svazu. Ještě jsme jim nepředložili účet. Mělo, takhle jak bych to správně sformulovala, mělo by se mít Rusko na pozoru před případnými imperiálními výpady Číny? Nebo je to prostě dnes už opravdu historie, tady omylem pan velvyslanec si něco řekl, ale jinak celkově Čína tyhle choutky nemá? Tak asi má. Rozhodně bych se nedivil, ale jaksi do opravdového přesvědčení vlastně toho vedení Číny, které sice stále více připomíná jaksi vládu jednoho muže, ale stále ještě pořád se nesmrskává na jednoho muže, tak to je velká otázka samozřejmě, co si o tom myslí. Já se domnívám přesto všechno, že to není teď na pořadu dne pro Čínu, která pro kterou je vlastně naprosto klíčový jaksi zápas se Spojenými státy, a tomu vlastně ona se snaží podřídit všechno v té geopolitické rovině. To je hospodářský souboj se Spojenými státy? Nebo i ideologický, myslíte? Ve všech ohledech to, co spojuje Čínu a Rusko, a to, proč potřebuje Čína Rusko jako nějakého aktéra poměrně silného a nikoliv jenom jako prostě svůj zdroj různých surovin, rozpadlý stát, dejme tomu, tak potřebuje proto pro svůj vlastně boj se proti Západu jako celku. Nemá cenu si nalhávat, že to jsou jenom Spojené státy. Vlastně to, co sjednocuje Rusko a Čínu, je samozřejmě ideový boj. Je to, že oba ty režimy nesnášejí liberální demokracii a potažmo jsou velice silně protizápadně zaměřené. A to je jejich vlastně hlavní cíl. Čili já si myslím, že pochopitelně za jiných okolností by Čínská lidová republika mohla mít nějaké ambice územních zisků, dejme tomu, ale zase vlastně pro Čínu je charakteristické, nebo do téhle chvíle bylo charakteristické to, že to se snažila dosahovat mírovými prostředky, řekněme, a docela... Na rozdíl od Ruska. Že jo, vlastně to je známá věc, že dlouhodobě ten čínský vliv na Sibiři sílí, tam poměrně dost velký počet čínského obyvatelstva a ty vztahy ekonomické mezi Sibiří a Čínou jsou vlastně docela silné, takže je to samozřejmě pro Číňany jako tak obecně asi pro každého výhodnější, když to můžou udělat jiným způsobem. Ostatně, když mluvíte o Sibiři, tak pro Afriku, vztah Afrika-Čína je to samé, že? Samozřejmě, tak je tam řada rozdílů, které možná chápem s ohledem na to, že Afrika a obecně, že jo, ten globální jih, to je trošku jiná situace než Rusko, ale jinak samozřejmě ten přístup nebo cíle a metody jsou do značné míry podobné, ale je jasné, že Čína uplatňuje úplně jiné
potom konkrétní stělesnění těch metod proti, když jedná s nějakými africkými státy, které pro ní jsou vlastně v zásadě sami o sobě bezvýznamné, než když jedná jakoby s Ruskem, jaksi s velmocí a sousedem a zároveň strategickým partnerem. To je samozřejmě rozdíl. Vy jste řekl, že má Čína s Ruskem, a to je známá věc, uzavřeno strategické partnerství, popravdě řečeno být na straně Ruska, tak si řeknu, když je někdo můj strategický partner, tak by asi za mě se měl stavit veřejně mnohem víc, než se Čína za Rusko v té válce, myslím v té agresi na Ukrajině, staví. Není tam ten vztah veřejný pro svět přece jenom trochu rozpačitý? No naštěstí je, i když samozřejmě není zdaleka tak rozpačitý, jak bychom si mohli přát, nebo jak si mohli přát v západní Evropě. Ale to je přirozené, protože ve chvíli, kdy se uzavíralo to strategické partnerství, tak samozřejmě v Číně netušili, co se stane a že budou muset řešit jaksi důsledky tady toho. Čili to je další faktor, který tady je velice podstatný, že je jasné a zejména v těch režimech je jasné, že jakmile se jednou s velkou pompou něco uzavře, dohodne, tak není možno říct, podívejte se, my jsme se vlastně zmýlili, my to radši zrušíme, to partnerství. Takže tady Čína pochopitelně musí se tvářit zároveň jako... Jasně, ale co je fakticky v tom plnění, kromě teda zatím té absence totální veřejné podpory ze strany Číny? Tak co je teď součástí toho strategického partnerství? Ptám se, já chápu, že Čína na tom obrovsky vydělává, protože energie je levné z Ruska. Co z Číny do Ruska? Protože zbraně to zatím nejsou, nebo jsou? Pravděpodobně nejsou. Tak bych věřil Ukrajincům, kteří... jejíž vojenská rozvědka by to měla vidět asi nejlíp a vlastně... před pár dny, možná to bylo včera, předevčírem, vlastně Kiril Budanov řekl, že neprodali Číně Rusům jediný náboj. Já bych mu celku věřil, i když mě to upřímně řečeno překvapuje docela. Tak Čína... A myslím si, že to je jaksi velká pomoc z hlediska Číny, to je vlastně to, že umožňuje ruskou hospodářsky přežít všechny ty sankce nějakým způsobem. To znamená zboží? Zboží nebo i peníze tamhle je prostě... Zboží, peníze tam podle mě neleje, ale pochopitelně to, že byly přesměrovány ty, tak jak jen to šlo, všechny ty ruské exporty surovin do Číny, to samo o sobě je pomoc Rusku. Je veliká pomoc, bez které by možná už to ruské hospodářství skolabovalo. Další věc je samozřejmě nějaká určitá diplomatická podpora. Samozřejmě ne taková, ale to je zase jasné tím, že Čína, jak říkám, vlastně víme, že je vázaná tím, že lavíruje mezi Ruskem a Západem do té doby, než bude přesvědčená o tom, že se může vlastně na Západ přestat ohlížet. V tuhletu chvíli to Čína vyhodnotila tak, že ještě nemůže na Západě do značné míry závislá a potřebuje si udržet jaksi přízeň, aspoň třeba dejme tomu té Evropy, ale myslím si, že ve chvíli, až Čína bude na to připravená, na to rozpojení strategické, takže klidně by byla ochotná Rusku pomoct v celém rozsahu. Jo, ale tohle v tuhle chvíli zdaleka není... Jasně. Ale i když jste řekl, Čína lavíruje, není to to, co dělá celý Západ směrem k Číně poslední dekády? Totiž já jenom... Prostě všichni chtějí velký, obří čínský trh, tomu rozumím, ale co jsou pro to všechno ochotni obětovat, včetně prostě přátelení se na těch nejvyšších úrovních, včetně britské královny ještě a tak dále. Nemáte pocit, že prostě ten Západ jednou si bude muset ujasnit, o co vážně jde?
Tak já jsem dlouhodobě hluboce, hluboce kritický vůči přístupu k Číně na západě, respektive na západě, spíš v Evropě, že jo, protože Spojené státy byly, teda ne vždycky, ale jako jsou léta daleko skeptičtější než evropští politikové, a to, co se tady dělo do začátku války na Ukrajině a i nějakou dobu potom, kdy si opravdu asi někteří mysleli, že jako Čína řekne, tohle nejde Putinovi a prostě nějak to ukončit, což bylo samozřejmě naprosto naivní, tak to vlastně to je naprosto děsivé, co se tady dělo, jaká je to vlastně nezodpovědnost těch západoevropských, a nejenom západoevropských, ale teď se upínají naše zraky na západní Evropu, ale všude v Evropě vlastně ta nezodpovědnost strategická, bezpečnostní, to jako bylo do očí, aspoň sinologa. A například to, do jaké míry třeba Německo za vlády Merkelové se provázalo s Čínou a nechalo se infiltrovat čínským vlivem, podobně vlastně i Francie nebo Itálie, to je věc, která si zaslouží dlouhodobého tepání, upozorování na to, a jako je tady určitá naděje, že tak, jak je ta válka na Ukrajině hrozná, takže aspoň v tomhle ohledu trošičku pomůže otevřít západním politikům oči, což se snad i částečně trošičku děje, třeba aspoň v Německu, u některých, ne u všech. Jasně, ale jinými slovy, myslíte si, že v běhu času, tak jako přišla Ukrajina a najednou prostě Západ přišel na to, že je to teroristický režim, se kterým nic, takže jednou přijde ten okamžik, až jim dojde, že čínský režim je to samé? No, já myslím, že pokud jim to nedošlo teď po tom, co se děje po vpádu Ruska na Ukrajinu, protože v tomhle směru se podle mě ukazuje ta mocenská dynamika, ty cíle geopolitické čínské, stejně tak, když vidíme ten vývoj okolo Tchaj-wanu, to prostě pokud tomuhle nikdo neporozumí, tak co by se muselo stát další, až opravdu teda Čína ten Tchaj-wan napadne. Na druhou stranu je jaksi bohužel patrné, že třeba zrovna Evropany ten Tchaj-wan i podle různých průzkumů zase až tak jaksi nezajímá, že jo? To znamená, že pro ně bude snadnější se zase taky lavírovat vlastně do budoucna mezi Čínou a Spojenými státy. Toho se trošku obávám. Hmm. Což konec konců vidíme i v případě té ostudné návštěvy prezidenta Macrona v Číně, který tam zrovna tímhletím způsobil veliký poprask. Ne tam, ale u nás, nebo celkově ale na západě. Myslíte si, že, a teď jenom spekulujeme, já vím, ale jestli je to prostě řekněme věcí následující let nebo dekád, že ubyde Macronů a přibyde amerických politiků, obrazně řečeno, a dojde to jednou do toho momentu, že prostě tu Čínu přes ten obrovský trh, který má, že ji odříznou? No, to samozřejmě... Já vím, že byste si to přál. No, to je samozřejmě otázka potom na odborníky, na nějakou evropskou zahraniční politiku nebo americkou, a myslím si, že ani ti v tom nemají jasno. Jako, to jsou věci, které se těžko odhadují. Já si myslím, že rozhodně ta válka na Ukrajině vede k daleko větší obezřetnosti a k posílení těch varovných hlasů. I když vidíme prostě, že to nestačí v současné chvíli, ale to přehodnocování toho vztahu k Číně se jaksi i byť nedokonalé a nedotaženě, třeba zrovna v tom Německu zrovna probíhá, a ty debaty tam, existuje tam široká debata o tom, co vlastně teď udělat s těmi vztahy vůči Číně. Zároveň tam došlo ke kritickému přehodnocení role třeba Huawei v té informační infrastruktuře Německa, kde je k tomu daleko větší skepse najednou. Pardon, ale nemyslíte si, že zrovna Německo po té, co jsme byli svědky Nord Streamu a všeho tohle ve vztahu k Rusku, takže potřebuje mnohem silnější impuls na to, aby zanechalo těch úvah o prodeji přístavu v Hamburku Číňanům a tak dále. Prostě není to zrovna Německo, které potřebuje mnohem jako ráznější důvod,
než ten, že Čína trochu vlažně podporuje Rusko. No, já uvažuji o tom, co by to už muselo být. Jo. Tak opravdu to musí být, že opravdu ta Čína teda přepadne ten Tchaj-wan a dojde k nějakému rozvoji, nějakému širším regionálním kontextu, kde se zapojí Japonsko, Korea, Spojené státy, to nevíme, ale jako já nevím, co by vlastně mohlo v tuhle chvíli nastat z toho, co je realisticky na stole. Realisticky na stole to, co může nastat, to, co nenastalo ještě a co může nastat, to je právě ten útok na Tchaj-wan, kde na druhou stranu o tom, že sice ještě nenastalo o tom, že o tom Čína vážně uvažuje, to si myslím i v Německu uvědomují. To znamená, mně vlastně to není jasné a to je samozřejmě otázka na potom na nějaké politické, kulturní a jiné dějiny Německa. Ale... Že? Jak je možné, že vlastně ještě pořád to nestačí? Mně se zdá, že se to postupně rozbíhá a je otázka třeba, jak dopadnou další volby, ale myslím si, že v nich rozhodně SPD, která tradičně silně byla a v zásadě pořád je proruská a pročínská, takže nevyhraje. A že ten hlas třeba těch zelených, nebo konec konců i konzervativců, kteří se trošičku jaksi převlékli, protože jasně, byla to Merklová, jasně, která ale... je do toho natáhla. Takže... A poslední otázka, už prosím jenom velmi stručnou odpověď. Podle vás celé ty dekády, jak si vysvětlujete, že nebyl dostatečný důvod pro to odříznout Čínu, prostě ten domácí teror, genocida jedné skupiny obyvatel, a to nestačilo. My jsme pořád a pořád Západ dělal, že se vlastně jako nic neděje. Je to tak? No to zaprvé není na krátkou odpověď a za druhé to vlastně asi není otázka na mě, že jo? Ne, já vím, ale... No, je to pochopitelné, i když mně se to nelíbí, ale tak to, jako to je prostě pragmatický přístup jednoduše k zahraniční politice. Šéf katedry sinologie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy Lukáš Zátrapa. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachycí.